210 323 323. To je telefonní linka tady k nám. Pojďme odstartovat oficiálně na KISu úplně novou soutěž. Rádio KIS uvádí 3 hity za 3 vteřiny. Přeju vám krásné už skoro poledne a my jsme pro vás připravili opět velmi takovou těžkou vědomostní soutěž, protože co si budeme říkat, Češi milují vědomostní IQ hádanky, soutěže a když jim ještě za to někdo dá peníze, tak to jsme vyhráli úplně všechno. 3000 korun za 3 vteřiny. Kde vyděláte tady v České republice za jednu vteřinu 1000 korun, za druhou 2000 korun a za třetí tisícovku. Za 3 vteřiny 3000 kaček. 210, 323, 323. My jsme před nějakým týdnem tady měli takové první zkušební kolo, ale dneska už na ostro. Dneska můžete být historicky první ten, kdo uhádne za 3 vteřiny 3 hity z 90. let. Já vím, je to těžká kategorie. Nikdo v 90. letech třeba vůbec nevyrůstal. Nikdo zná jenom New Kids on the Block. Nikdo zná třeba jenom DJ Boba. Nikdo zná třeba jenom Mobyho a tak dále. Ale třeba se vám to povede, protože my na Radio KIS hledáme toho největšího znalce 90. ever. Třeba ho najdem. Ale také může se stát, že částku 3000 korun tady někdo vyhraje až za rok. Je možné, že třeba na Vánoce tu částku navýšíme. Uvidíme. Začíná 3 hity za 3 vteřiny. 210, 323, 323. Kdo bude jako první? Radio KIS. No čau Honzo, ahoj. Ahoj Honzo. Tak seš úplně první oficiálně. Jaký to je pocit? No, skvělý. Tak doufám, že to dám. Dobře. Odkud voláš? Z kterého města? Benešov. Benešov. Asi u Prahy, viď? U Prahy, přesně. Dobře. Ty máš kolik let? Vyrůstal jsi v 90. Znáš je nebo ne? Určitě. 40, přesně. No, tak to jsme skoro stejně, viď? No. Jaká byla tvoje nejoblíbenější kapela? Prosím tě, jich bylo Mraky. Jako úplně, ale i E-Type, Two Unlimited, 24/7. Dobře. Tak pozor. Připrav se, vysvětlím ti pravidla, ano? Mhm. Milý Honzo, teď ti pustím 3 hity za 3 vteřiny. Předtím se ozve 3, 2, 1 a pak to najednou půjde pěkně po sobě. Jedna vteřina, druhá vteřina, třetí vteřina. Hned jak skončí ta třetí vteřina, začne odpočet 15 vteřin. Ty musíš hned začít mluvit a říkat mi, kdo to byl, buď to. Název songu musí být bohužel přesný, nemůže tam být chyba. Nebo název interpreta, nebo zpěváka, nebo zpěvačky, nebo prostě kdo to naspíval, jo? Mm-hmm. Musíš říct z každé té ukázky aspoň něco, buď to název nebo interpreta, ale musí to být třikrát správně. Když to stihneš do těch 15 vteřin, 3000 korun jsou tvých, OK? Dobrý, OK, zkusím. Pravidla jasný, jo? Jasný. Oh, jsem trošku nervózní. Úplně první no, kysák. Honzo, co si myslíš podle tebe, že jsme namíchali do 3 vteřin teď? 3, 2, 1. Tak a pojď. Tak bylo tam ICMC, Thank You By The Way, pak tam byl, byl tam Children, Robert Miles. A to třetí, to jsem prostě nedal, to jsem neslyšel, nebo jsem to nějak úplně... Pak jsem to tak neslyšel. Ah! Honzo, ne! No, uteklo mi to, no, bylo jednu. Honzo, pak ty jsi byl to, tak blízko! To není možný, ne Honzo, ne! Představ si, že ty jsi... Tobě chyběl jenom třetí správný tip, protože já vím, ve dvojce si sice udělal chybu, ale já bych ti to uznal. Ty brďo, chceš vědět, co to bylo? No, určitě. Tak poslouchej.
Jedničku si tipl správně, byla tam jedna vteřina z týhletý pecky. Ice MC. Samozřejmě, Think About The Way. Dvojku si nevěděl. Outer Brothers, boom, boom, boom. Ty bláho. A to známe, já to tam neslyšel, já jsem opravdu ty dělat, to prostě. A pozor, ve trojce si sice udělal chybu, ale řekl si sice špatný název songu, ale dobrýho interpreta. Robert Miles. Ale nebyly to Children, ale... Fable. Jo. Kámo, prosím tě, díky moc, byl jsi úžasný, jako měl jsi vlastně kolik... 3, 6, 60% úspěšnost, tak jako dobrý, hele, na začátek dobrý, posílám ti podpis kartu, vydrž mi na lince a zase někde na kysu 3 hity za 3 vteřiny, ahoj! Dobrý, super, díky moc. Čau, čau. Ještě, ahoj. 3 hity za 3 vteřiny, opět zítra dopoledne na kysu.